V poledních hodinách se oslava přesunula do kulturního domu ve Starých Křečanech, kde byl pro klienty našeho zařízení a příchozí hosty připraven bohatý kulturní program. Vystoupilo několik pozvaných souborů s tanečními, pěveckými i hudebními čísly. Po nezbytném občerstvení byla na večer připravena také diskotéka. Dle reakcí odcházeli klienti i hosté s pocitem příjemně stráveného dne. Vážení přátelé a rodiče, kolegyně a kolegové, rádi bychom vás přivítali na slavnostním zahájení oslavách 50 let od založení Domova pro osoby se zdravotním postižením Mrtínky. Dnešním programem vás budou provázet Jan Krupka a Petra Vilitová. A nyní bychom rádi přivítali a slovo dali paní ředitelce Domova pro osoby se zdravotním postižením, paní Iloně Trojanové. Dobrý den, já vás tady všechny srdečně vítám na oslavě 50 let od založení našeho domova. Máme za sebou, myslím si, velmi úspěšné dopoledne dne otevřených dveří, kde nikdo nezůstal zkrátka. Měli jsme tam přehlídku agility, pejsků, měli jsme tam přehlídku sokolníků, myslím si, že se to vyvedlo. Dneska se setkáváme tady v kulturním zařízení Starých Křečan, které máme bezplatně pronajmuto od mě obce Staré Křečany, kterým těmto děkuji. Vám všem přeju hezkou zábavu, užijte si to a doufám, že to ve vás zachová ty nejhezčí vzpomínky. Dobrý den, jsme žáci z umělecké školy v Rumburku a zahrajeme vám 3 americké písně. Dovolte, abych vám představila všechny účinkující našeho souboru. Pan Engler, Tomáš Janeba, Jakub Špis, Hanna Co, Eva Co a Vítek Co a já Pavlína Poklopová. Kteří nás ještě jednou potěší svými písničkami, a to po vystoupení divadelního souboru Medvídek Brtník. Panou, kupišku.
Ty myslíš? Tu jehlu nestratil. Musela bych pustit novou šuchni. A já tu pospěchuju látku. Ta látka je moc drahá. A ta díky boji. Je to základní škola v nemocnice, která vám teď zatancuje. Zatancuje vám latino a já vám přeji příjemnou zábavu. Thank you.
Je to dobrý.